Čau lidi, já vás vítám u dnešního dílu na hru Payday a mám tady hosta. Čau. Čau, čau. A jmenuje se Sony a má úplně level kolik? 597. Já jsem taky trošičku expil za kamerou, jsem to tak hrál. Jsem si dal pár tech a hardcore to bylo se tam dostat na tu úroveň a úplně nejvíc těžký. Tady když tak mám ty skilly, nějak den. Já potřebuji ještě 2 skill pointy a budu mít zase 8, tak si zase můžu. Jo. Tady mám jako... No, to je fuk. A dneska si dáme misi, je to Bank Heist Gold pro job a je to na Dead Wish, takže to budeme na stealth, protože ve dvou bychom to asi těžko dávali a to by nebylo příjemný ve dvou. Asi ne. Tam rozjelo, jo. By bolelo. Asi jo. Tak můžem? Tak já si myslím, že můžeme, no. Počkej. Dobře. No, už nic, dobrý. To se tam dá ještě změnit, myslím, že v tom. Jo. Ještě musí, ne, nedá, to je jedno, tak tam lítat s bílou maskou. Jo, chvilku počkej, no. Tam Neberte to, rasistický bílá smrt. Jaj, počkej, ale ono to je hodně rasistický, protože ty strážníci jsou všichni... Bílá smrt, černý humor, co? Stává se. Nenávidím notebook. Tak jo. Mám hustou zbraň. Je to kartáček a má píchadlo. Tak. Podívám, co to tady. A veď mě, protože já fakt jako... Dobře, tak počkej. Já tady nejdřív podívám se. Ty rohy, ty vole. I am Devil Man. Jsem to měl bublíne prostě a teď ničeho nic jenom jsem viděl za tebou. Běly ty rohy z té palice. To víš, že je skrytý ďábel. Jo. Ahoj, kamera. Jak se máš? Kdo? Kamera. Ahoj. Vydrž. Ta kamera měla. Zbavím se kamer, pohoda. Počkej si. Je po kamerách. A ještě nemám masku, kde bychom náhodou něco... Jo, pohoda. Kde jsem strážnej. Ne, tak v tom případě jsou ty strážníci asi úplně blbý, nebo já jako nevím, protože já tady stojím ve dveřích úplně u kamer, že jo, v pohodě a... Pohoda. Pohoda lustr. Lustr? Neznáš Vertikilo? Nevadí. Tak jo, kam? Jak teď? Jo, vlastně my jsme jenom 2, že? Takže musíme sundat si strážný jeden po druhým, protože ty pagery bychom nestihli. Takže já už teda asi... Ne, nic nedělám ještě, já tady jsem to položím. Takže si mám vzít bankéře. ne? Jo. Teď musíme počkat, ho odvedu. A počkejte, doma vyjde strážnej za chvilku. Mám ho to? Pak ho zabij, no. Tady toho ne. Já si vemu moje double pistolky, počkám si tady zákařně za dveřma. Teda, to se dělá. Jestli teda půjde, měl by za chvilku přijít. Když má. No si ne. Tady vykouk, do prdele. Zabij ho. Do pytle. Umři. Jo, dobrý. A vem ten pager. Umři. Die in hell, man. Já jsem jako šel, on mě neviděl, pak jsem se objevil z ničeho nic úplně jako hned, že prostě už mě objevil. Jo. A já jsem už byl zatím za Zdí. jako za dveřma. Jo. Ne, on už volá, jsem začal otáčet za ty dveře. Počkej, chtělo by to zjistit, sakryš, my jsme si nevzali nic to na odemčení těch. Jsme nevzali ty klíčky, nevadí. Stává se. Jo, aha, počkej, tady jsou strážní na obou stranách, musíme počkat. Ne, ty si všímaj mě.
Když tam přijde někdo také s rohatou maskou, Vůbec nevypadá podezřele. To nebude krásný. Jo, v pohodě. Každý den tohle vidím borco prostě. Jde pryč? OK. Tak jo, počkej, teď to chci zjistit, kolik tam ještě těch strážných. Tak to se může zjistit přes ty kamery, ne? Jo, počkej. Když tak kryty, abych tam, jo, to označíš. No, ty kamery jsou úplně na blbých místech. Tak jde víš. Počkej. Teoreticky jsou asi jenom 2. Tam je 1. Jo, budou 2. Ale pak musíme to... Ty pagery. Ty civilisty asi úplně jako to. Na co? Jako nepohlídáš, že jo, tolik jich. No já vím, tak každý musíme z jedné strany, že jo? Tak počkej, já to tady hodím tak. Ale ne, tak. Jako, ty když už je to, tak jako dohromady jich můžeme svázat 7, že jo? Tak, jo, tak to postřílíme asi. tak bych asi to, no, protože... Tady, že běž tam té strany, no. Jo, stůj, jo. Jo. Jako přes ty dveře, co jsme tam měli, že jo? Tak jo, můžem? Čekej. Běž. Jdeme. Jo, tady je strážnej, výborně. Down. Dobrý. Už je za mnou ten. On jenom jeden. Jo, dobrý, on je tady. Jo, to mám totiž, já mám vylepšený ten pager. Jo, že... Teda ICM-ko, že prostě oni zavolají až potom, co to... Stůj. Zastřel ho. On je venku za stromem. Pagery. Co pagery? Jo, teď. Musím vůbec bola, tak mi ustřelím palici. Přísahám, že jo. Tak jo, začíná vraždění. Svaž. Já už nemám. Ty. Jo, já svažu. Píše overlay, že se nechcí face. Sorry. Se tady krčí pod tím stolem. Si myslíš, že se schová, nebo co? Já jdu pro ten drill, jo. Jo. Já je tady pohlídám, když to nic. Dobře. Máš to ICM-ko ještě, nebo ne? Nemám. Auto. Co? Automat. Co? What? Nějaký, dobrý, to nejsou what? Máme tady puk, asi. Ne, to jsou za mapou, kámo. Ne, dobrý. To ještě zabiju. Ale nedojdu pro něho. Počkej, ne. To není strážnej. Není. Jo, hej, ale ta mapa je hodně veliká. Je. Ještě Karu zapnout ten drill. Dobrá, tak já kryju ten venek tady. A oni si spavnou, nebo ne teda? Teďka už by se teoreticky neměli spawnovat. Já jsem mám 300 nábojů do těch pistolek. Bych si vystřelil celý sám tady. Kdyby jako se nemuselo odpovídat na ty peníze, že prostě náběh a udělal jenom jsem otočila. Jsem tak stočky. Tak jo, začnu sbírat package. Nic toho tak. Já to myslím, mám taky. Ale nemáš teďka tam ten. Jo. Package, ty máš ten mod na to, nebo ne? Jo. Jinak bych to nezbíral. Tak pojďže. Jaký pak? Člověk vymýšlel tohle tlačítko? Já ho tady mačkám, ale ono prostě ne a ne se zmačknout. Teda. Kolikrát mám to tlačítko panika ještě zmačknout? To by pak byla hodně dobrá sranda. Víš co, prostě bych do toho střela. Rozbumbalo a Je. Dobrý den, pane těžkohoděnec. Jak se máte? Cože? No že jo, oni by pak přicházeli ti těžkohoděnci, ti silní. Dobrý den, pane těžkohoděnec, jak se máte? Co si dáte u nás v bance? Já jsem tady zaměstnanec a... Hele. Počkej, já to. Jsem objevil ten. Ty to nejdeš odpálit. Já to odemknu. No to je takový skill, že prostě, když si to aceneš,
tak rychlejš. Odemykáš a ještě můžeš vylokovat zámek u tady těch sejfů, těch černých. Jo. A u bílých nemůžeš, takže Tak rasismus. titan, že jo. Hm. Ale tak oni si to vynahradili, ty titanové kamery, protože ty jsou Hmm. tady. A ne, hej, kámo, tak tady ten není. Tady ten není bílej, tenhle ten, teda ten je bílej, tenhle strážnej. Jo, já vyberu, ty jsi vybíral v těch tady, ne, nevybíral. Jsou takový tisícovečky jenom jako. No, tak tisícovek je tady docela dost. Hele, peníze. 19,5 tisíce. Tak a teďka máme čas. Já se podívám na ulici, Jdeš se podívat na ulici, jo? Tak. Jestli se nespownujou. Ne, ale nespavím, že už tady nikdo nechodí, takže Dobrý. my jsme měli být teoreticky v sochu. Jo. Kdokoliv sem přijde. Tomu se něco stane. Já to teda pikloknu. Moderní člověk v Payday. Já to teda píkloknu. Moderní člověk v Payday. Pum, mrtvý. Jako. Viděl. Vystřílí. Jo. Sakra. Já se podívám tady nahoře. Ty jsi byl nahoře. Byl. Sakra, zůstaň tam. Víš se na sranda? Co? Pojď se přijít podívat dolů. Otočená kamera na mě. No tady je ještě štěstí to, že... Zůstaň. Jo, ne. Prostě házíš batoh. Ne, na toto. Aby to tam zůstalo. Počkej, tak já si to taky zabalit, jo. Jo, mám ho tam. No, já už nemám pitlíky. Tak já ti pro jeden skočím. Já tamhle mám zapitlíkovaný. Máš tam zapitlíkováno, říkáš. Zapitlíkovaný jeden. Nice. Dík. No. Ježiši, ten vážil tak 80 kg, to s tím plazím jak... No, to neposiloval, jde to vidět. Málem se nám ani do pytle nevešel. No, jde vidět, jak je předspaný, no. Ty, máš to na té kameře, že to je tam to? Já se vsadím, jo, koukej tady na toho, jakou má barvu pleti. Čokoládovou. Dal bych si na tu čokoládu. A už? Už, že by? Jo. Paráda. Je tam gol? Ne, musíme počkat. Máme čas. 125 sekund. Tak tady jste viděli krásně, když máte Ghosta, má jedno to EMCčko, tak prostě se to dá dát úplně krásně na stealth. Ve dvou i dokonce, jo, takže. Jo, ale je to těžší. No tak ale jako hele, dali jsme si to, takže. Mě tady to prostě dostává, že tady to prostě vypadá, že tam nic není, ale přitom tam je, jako. Jdu to spravit. Počkejte ten drill u té Jo. ne? U trezoru. Jo, počkej, jo, to je tady, jo, tady ten. A co tam je? Ne, tam je to tak málo. Jak jako tak málo. No tam jsou jenom 2 ty balíčky zlata. Asi budeme pikovat na chvíli. Chvilku, tak každý 2, že bychom dali. Každý 2 C. A to je hnusný, ten zvuk. Čeho? Pojď sem. Slyšíš to? Jo, tak ví to plno. Jo. Možná, když to někdo blije na hlavu. Blam. Tady to. Fuj. Opravíš to? Dobrý. Už se na tom pracuje, já jsem stál přímo u toho, takže. Jo, teď by to chtěl. Opravář smetiště. Ještě jeden potřebuješ. Sakra, kde je? Ten tady Já je přemýšlím. kartonama. Já se podívám. Oni bývají tady. Ještě se podívám. Venku většinou Jo. bývají pohozený někde na tady. No, chce to hledat, no. Kdo hledá, najde. Třeba jak máš tu art gallery.
tak tam je jeden package mezi pohledama prostě na recepci. Děláš si srandu. Tam prostě jak jsou ty pohledy, tak se mi už asi 3krát stalo, že tam package byl prostě mezi těma pohledama šou. Dobrý. Tam pokoko. No, ježiš, ono to je zase rozbitý. Nějakou poruch. Reklamace. Si tam plejsnu nějaký blbej, nějaký vadnej. Jo, já ho budu reklamovat potom u Razoru. Jsem si koupil červený, nekupoval jsem ten zelený, víš co, tak. To bude určitě tou barvou, tam určitě Jo, to dělá ta barva. kadilo, že jo, tak tady máš tu barvu, že jo, no. Prostě, kdyby se ti něco porouchalo v tom drillu, tak to zpět na barvu. Jo, přesně tak. Sakra, to je schovaný. Barva to tam jo, ale Protože je nerůžová, to může být, co? jak vůbec, ale teda jako já taky tady šmejdím všude, kde. Ale nějak vůbec jako ne. No, hledej občas v koších, jo, jsem našel tak jeden v koši už. Jo. A v kytce a tady v těch dokumentech a to jsou taky ty místa, kde to splývá. Kdo by vyhazoval package, taková dobrá věc. Teda. Pro ně jako ne, jo, ale Už to je? můžeš mi říct, na co jsou tady sakra 4 počítače u těch kamer? Tam jsou fakt 4 počítače. Tak to ti asi nevím. 2, 3? 3 a tam vzadu je 4. Aha. Ti tam rozjíždějí velkou LAN party. Jo, tak jsou 3, dobrý. A nejsou ani tak těžký. Parádu. Jupí. Když tak sakra dozvolí. Kolik je za jeden? 500 000. Myslím. Máme kolik vydělaných. No, 1,5. No a teďka dostaneme 477. já to už to nevím. Zajištím zatím pomalej posun. A ty máš ten skill na to další dohození, ne? Je to vidět. Ještě nebudem líbovat, se zbláznil, ne? Tak málo. No tak oproti tomu, co to, tak je to hodně málo, no. Co to? Je to dost málo, no. Je to smutné. Když chodili takový mise a to prostě. Takových peněz. Ach jo, mě to nedá ten level, mě bude chybět pár procent. To je smutný. Budeš mít kolik? 98 už? Skoro no. Ještě mě bude chybět, myslím, 2%. To bude hodně málo. Mně bude chybět 46 000. Dobrý, 30 000. To je prostě taková cihlička tam. Taky bych si chtěl tak uložit. Jo, no. Ale myslím, že ta cihlička by nebyla za 30 000, ale tak To bylo za víc, no. byla za víc, no. Jako škoda, no, že tady nemůžeš ty peníze, co máš v safe house, vyměnit za cihličky. Myslím, že nějak to jde i jako, já jsem to viděl i na Google, když si dáte jako nějak jako payday, tak tam jsou, že máš prachy a on tam měl normálně. Ale to už měl asi tolik prostě, že už tam nevešlo, nebo já nevím. No jasně. A prostě už tam měl cihly místo tohle, to tak. Challenge accepted. To pak někdy musím zkusit. Je tolik peněz, že Já. já tady piku, ježiši, to je zase ten bratra. No tam to. Tak nějaký pes, tak jen ti škrábe, nech tam na to. Ne, nech tam ne, bouchá do skla. Mám jakoby taky, ne prosklený, ale taky tabulky se sklep tam jsou. Jo. A on vždycky do toho bouchá a to prostě jak ještě škrábe úplně. Jo, to znám, no. Dobrý, tak už jsem náš rozpočet navýšil o 60 000. Dnesky, já jsem o 30, myslím, našel, no. A to jsem piknul 4. Já teďka pikuju, jo, taky mám 30. 1, 2, 3, 8. Fajn, tak já jsem si teďka dopikoval 5. Já teďka jdu pikovat 9. No ale tak ty máš taky piklo 100krát rychlejší jak já. To je pravda.
Tak potom by si mohl třeba udělat, že jo, toho Enforcera na tu pilu. Tak jako já jsem to měl, ale prostě jsme měli kamaráda a ten prostě on měl jakoby blbě rozdělený ty skilly, jo, že prostě měl Enforcera a měl tam jeden balíček nábojů, neměl pilu a byl level 66, jako jo, takže... Tak to je blbý, no. Já přemýšlím, že možná si asi potom udělám jakoby jenom tu větev toho Enforcera tam. Jo, nad tím jsem taky přemýšlel, no, jako že na bych tu si... pilu, že kdybychom chodili tohle, takže pak by se to... Kdybych si to přehodila s tou pilou a to bychom zase neměli náboje. No, náboje, kotouče. Myslím, že když máš tu pilu na Ace, tak tam to máš snad... Tam ty náboje se počítají jako kotouče taky. No, jako takhle, no. Ale i když to nemáš acenutý, tak ti to prostě bere ty náboje. Cokoliv, já dopikuju ještě tady 2 nebo 3 a půjde. Já dopikuju tu řadu, no, tady. No, tak 2,5 milionu. Počkej, já pikuju tenhle vedle. Hezky. Co to je? Jo, nějaký papíry. By mě zajímalo. Papíry je na nich nějaký razítko. By mě zajímalo, kdo, který normální člověk si schovává do banky dopisy. A nebo knížku. No, tak na to mám teorii. Dopisy si tam schovají starý lidi, který si myslí, že to bude důležitý pro budoucí generace. A knížku tam schovávají křesťany, protože to je Bible. Jasně, no. A nebo to byl nějaký rytmus, který to stalo 500 000 euro. Jo. Tak já už mám dopikovat, jo, ty se tady rozjel, jak se tak koukám. Jo, to jo. Tak počkej, tak já ti piknu tu poslední. Pikuješ jaký ten vlevo? Co jsi to tady udělal za díru? Tak já dojedu teda ty 3 řádky po tobě. Dobře, tak já jdu tady ty 2 na druhé straně. No, pojď mi, asi stejně zase budeš pomoct, protože ty máš, prostě já jsem začal dřív a podívejte, vlevo dole už máte ten pik jeho a ten pik můj, jako, tak prostě. No jo, je to nefér, no. Tvé, jestli budeš mít ten rychlejší pik ještě teďka, než já mám. Ale Hodě. Jo. Máš tam balíček? Co jsi tam měl? Zlato. Hezky, zlato, pojď na to. Ať to stojí za to. Jo. Ach jo. Jo, dobrý, takže dalších půl mega. Paráda. Tady nic. Nebude tolik. 588 byly za ty. 587 myslím. A nějaký drobný, no. No, nějaký ty stovečky dolarů. Nějaká ta stovečka tam bude ještě. Kolik že už jich máš? Čeho? Těch skříněk vypikovaných. Já jsem napikl 3. Děláš si srandu? Ne. Já už piku. Schválně, začni pikovat teďka. Pikuju 6. Měl by si skončit úplně stejně jako já. Možná ještě dřív, počkej si. Jo, stejně. Úplně stejněka. Tak já jdu ti pomoct. Ty kráso. Strašný fofr. Jo, to víš. Je hodně dobrý. Léta praxe. Léta 200 hodin. Možná vlastně víc. Fakt? 200 jo. Nevím, podívám se potom. Nebudu ukazovat, kolik mám. Protože potom by bylo nemožné dokázat za tolik hodin ten můj level. No tak jako je to možný. No, tak nějaký ty mástři, který... Mástři. Víme o tom svý, že? Ano. Kdo by sakra si dával do trezoru prázdnej trezor? Jo, pohoda. Taky to tam mám. Xkrát. Už. Víš co, to aspoň počeší, že tam vidíš nějaký medaile, nějaká památka po dědečkovi prostě, jo, ale... Nebo někdo vyhrál. Že pikuješ úplně ten samý, co já. Pikuješ ten úplně levo nahoře? Ne. To ahačko? To ne. No. Já pikuju Bčko. Jo. A ten nahoře? Nebo ten dole? Já ten nahoře pikuju. Tak dobře, tak já vypikuju. Ne, no dole.
Tak já piknu ten nahoře teda. Jsi to tady dojel už? Tak víš co? Co? Nezačínáš další, že ne? Prostě ne. Co to děláš? Přeme ten kous. Kde? Vlevo. Jo, aha, už to jde. Nevím. Co se děje, že nehoří? Nemělo by. Co to bylo? Já o ničem nevím. Vůbec jsem to tady nezapálil. To vůbec. Jenom tam byly ve okněch nějaký zarážky dřevěný, tak jako škrt a bylo. Tak jsem si zahrál na nějakého toho žháře, no. Na nějakého toho pyromána. Ježiš, to je ale fakt strašně. Ty ještě pikuješ? Jo. Já tady zatím rozbiju auto. Aby to vypadalo, že jsme měli nějakou pořádnou práci. Jo, že jsme úplně tady prostě úplně stříleli, že jo? Ne, Že from se zero. za to auto a hrdinsky jsme zdrhli. Jo, tak to počít, tak to musím rozstřelit ještě ten blok. No, trošku to tam. Kůlky. No, vypadá to nějak dobře. Doufám, že to není takový to regenerující se auto. No tak ono většinou jako hodně ploch vejde je regenerující, jako takže. Jo, no, to je taky pravda. Ono, já Jo, regeneruje se. Ty máš nějaký počet střel a ten si ta hra pamatuje a jakmile to přesáhneš, tak ti tu, co si tam střel, tak ti to sebere, tu poslední. Takže, Já tady rozbiju ty zábrany. počkej, ty dřevěný takový, to jde rozbít jako... Jo, to musíš rozstřílet. Tak já tady piknu ještě tyhle ty dvě. A když v nich bude více jak 10 000, tak budu pikovat dál. No tak teď už asi je minimální šance, jo, tak to pikni. Už to nevydržel psychicky. Ne. 5000. To nic, málo. A půl za tohle ten prstínek je. Tak asi jdem, co? No ten jeden jsem nepiknul já. Takže já si piknu ještě jeden prostě. Musím si tam. Co ty víš, třeba teď by v tom byly cihly. Že jsem na to vůbec šahali. No to jo no. No, Máme o půl mega víc jako. jo, to je dobrý. No, sedu na to. To se nepíšel. Vůbec nebylo zprostý. No, co je, že jste řekl? Já jsem... Zakloněnou hlavou. Většinou ty strážděný. Já si zase musím propikovat na něm ty srandu. To bych je... Aha. Když tam přiběh z druhé strany a odstřelil mě. Asi jo. Přes to sklo. Kolik máme? Jo, ty jsi takhle poladil ty auta. Úplně prostě tady. Úplně tady to střílel. Ne, ale ono se to fakt zregenerovalo, to bylo úplně děravý. Tak počkej, tak schválně, já jsem do toho nastřílel tady. Tak a teď chvíli počkáme a tam do toho nebudu líst. A schválně, jo, jak dlouho to zmizí. Já si myslím, že to snad i jako mizí samo od sebe, že jako, jako a naraz, že to zmizí všechno. Ne, to zmizí po jedné. Ježiši, kdy. Protože já jsem tam nastřílel toho taky hrozně moc a zmizel. Jo, už. Regenerace, health regen jako X. Ne, nedostal. Máme to. Tak, kolik? Tak se ukáž. No, tak dobrý. Jo, jde to. Za to, že jsme přežili, jsme dostali $105 000. Hezky. A to ještě, kdyby tady byl overlake. Tak co? Tak to máš víc, že jo, za to ještě. No jasně, protože nám bylo víc. Kdyby to dávalo i za boty. No tak ty jo, ještě před týdnem, prostě 100 000, pro mě byl jeden level. Teďka je 100 000 a mám půl levelu. Víš, kolik mě chybí? Kolik? 32 018. Ty krása. Dáme tu enter. Kolik je? No, teďka na čase 6 bude víš. No, ne, Co jsem to dostal? Nějakou... Máš to prohlídnutý? Mám to prohlídnutý. Dobře.
Tak já to teda entru. Tak jo, tak já doufám, že jsme vám trošku přiblížili, jak se to dá dát i ve dvou na stealth, pokud máte Ghosta, já jsem tam zase tak zapotřebí nebyl, tam byly spíš zapotřebí moje náboje. Takže já doufám, že jsme vám to přiblížili, jak se dá ten Bang Haste, řekl jsem to dobře? Jo. No. Bang Haste na stealth, ve dvou to jde i klidně. Plus pak plánu vydat ještě video, jak se dá dát Jewelry na overkill, na stealth úplně sám, po takových deck tabáka. Overkill, Deathwish. Ale já nemůžu deadwit, když to víš, že nemůžu. Teď to zkus to. Co? Potom zkus založit ten Deathwish, jestli ti to už půjde. Já se podívám. No, tak já doufám, že jste si to užili to video a čau. Čau.